Třetí dávka vakcíny proti covidu. Lékaři už ji podali některým ohroženým pacientům. Johnny Depp v Karlových Varech. Na červeném koberci filmového festivalu ho zdravili stovky lidí. Maturita jinak. Podle nového návrhu by studenti státní část mohli složit kdykoliv během studia. Nejen tato témata uvidíte v hlavních zprávách v 18.55. Těšíme se na vás.